Go, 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 go! Hey! Tyhle, až skladrup. Tam prej jezdí všichni na koních, ale tady tenhle... To jsou kladruby, to jsou jiný kladruby. No, tam je rehabil... jsem vzal po druhé, teď se tady říkal Lešná a byla to jiná Lešná a to jsou jiný kladruby. Tak v tom případě, ať se ti daří, good luck, DH team kladruby, Martin Vítek. A pak.